Začneme s úkolem, jak z první třídy. Dejme tomu, že máme nějaká jablíčka a nějaké hrušky a zajímá nás, čeho je víc. Učili nás to udělat takto. Spočítáme počet jablek. 1, 2, 3, 4, 5. Spočítáme počet hrušek. 1, 2, 3, 4. A protože je 5 víc než 4, máme víc jablek než hrušek. Ale zkusme se vrátit ještě za první třídu. Představme si, že neumíme počítat. Jak zjistit, čeho je víc? Inu, máme ještě jiný způsob. Popárovat jablka s hruškami. Když se stavíme takové dvojičky, vyzbude nám jedno jablko. Takže máme víc jablek než hrušek. A to není všechno. Když jablka a hrušky přeuspořádáme a zkusíme jiné popárování, Vyzbude nám zase jedno jablko. Hm, tak ještě jednou. Zase jedno jablko navíc. No, není to šokující? No, není. Prostě proto, že umíme počítat. Víme, že pět jablek minus čtyři hrušky je jedno jablko navíc. Není na tom vůbec nic překvapivého. Teda při nejmenším, než potkáme nekonečno. Dejme tomu, že máme nekonečně mnoho jablek, každé posazené u jednoho přirozeného čísla. A stejně tak nekonečně mnoho hrušek, každou taky posazenou u jednoho přirozeného čísla. Takže by jich mělo být stejně, že? A opravdu můžeme přirozeně popádovat tyhle hrušky s jablky. Ale co když se rozhodneme pro jiné párování? spojíme hrušku 0 s jablkem 1, hrušku 1 s jablkem 2 a tak dál. Najednou máme jedno jablko navíc. Takže by mělo být víc jablek než hrušek. A podobně to můžeme zaonáčit, aby to vypadalo, že máme víc hrušek než jablek. Co s tím? Rozumné řešení, jak se s tím vypořádat, je následující definice. Uvažme dvě množiny A a B. Jakmile je jakkoliv možné popárovat prvky množiny A s prvky množiny B, takže žádný nepřebývá, říkáme, že tyhle dvě množiny mají stejnou velikost. Velikost značíme absolutní hodnotou a v kontextu nekonečných množin ji spíše nazýváme mohutností. Takže to můžeme přečíst mohutnost A se rovná mohutnost B teprve když není vůbec žádná šance ty dvě množiny popárovat a vždycky tam přebudou nějaké prvky množiny A říkáme že mohutnost A je větší než mohutnost B. Tahle definice ale vede k několika překvapivým pozorování. Vezměme si množinu všech přirozených čísel a pak její podmnožinu složenou ze všech sudých čísel. Intuitivně by ta podmnožina měla být dvakrát menší, když jsme všechna lichá čísla zahodili. Ale přesto můžeme popárovat sudá čísla se všemi přirozenými. Prostě spojíme každé přirozené číslo s jeho sudým dvojnásobkem. 0 s 0, 1 s 2, 2 s 4 a tak dále. Takže počet všech sudých čísel je stejný jako počet všech přirozených čísel. A bylo vlastně jedno, že jsme si vzali zrovna podmnožinu sudých čísel. Dopadne to stejně, když si vezmeme třeba množinu všech druhých mocnin nebo množinu všech prvočísel. Ať si vezmeme jakoukoliv nekonečnou podmnožinu přirozených čísel, jakkoliv řídkou, velikost bude stále stejná. Teď si kolem toho zavedeme značení. Velikosti konečných množin se měří přirozenými čísly. 0, 1, 2 a tak dál. Obecně se mohutnosti množin měří takzvanými kardinálními čísly, jednoduše kardinály. Před chvílí jsme si uvedli jednu nekonečnou mohutnost, mohutnost množiny přirozených čísel. Ta se značí alef nula. Zakladatel teorie množin George Cantor pro tuto mohutnost zavedl symbol Alef, první písmeno hebrejské abecedy, Snad proto, že se mu latinka a řecká abeceda zdály už příliš profláknuté. Už jsme si ukázali, že alef 0 je nejmenší nekonečné kardinální číslo, protože každá nekonečná podmnožina bude mít stále tu mohutnost alef 0. To je důvod, proč má alef 0 v, v indexu tu nulu. Všechna tato kardinální čísla se nazývají spočetná v tom smyslu, že přirozená čísla postačí k počítání všech jejich prvků, i když na to můžeme vypotřebovat všechna. Ve zbytku této kapitoly se budeme primárně zabývat vlastnostmi tohoto kardinálního čísla. Značení si demonstrujeme na příkladu se sudými čísly. Už víme, že množina všech sudých čísel má mohutnost alef 0, stejně tak množina všech lichých čísel má mohutnost alef nula takže máme dvě množiny mohutnosti alef 0, které dohromady dávají jednu množinu mohutnosti alef 0. Ale v porovnávání mohutnosti množin nehraje roli, jaké prvky tyhle množiny vlastně mají. Jen proto, že víme, že tu jsou nějaké dvě množiny mohutnosti alef 0, které dohromady mají mohutnost alef 0, tak dostáváme obecné pravidlo, že jakékoliv dvě množiny mohutnosti alef 0 dají dohromady množinu mohutnosti alef 0. Můžou to být zase naše množiny jablek a hrušek. Každá z nich má mohutnost alef 0, a dohromady mají taky mohutnost alef 0. To se dá zapsat tak, že alef 0 plus alef 0 je alef 0. Alternativně můžeme říci, že sjednocení dvou spočetných množin je stále spočetné. Tady je o něco praktičnější příklad. Počet všech nekladných celých čísel. 0, minus 1, minus 2 a tak dál, je alef 0. Jsou to jen přirozená čísla překlopená kolem bodu 0. A pak máme alef 0 přirozených čísel. Takže počet všech celých čísel je dohromady taky alef 0. Hypoteticky by ta velikost mohla být menší, protože dvě nuly splynuly do jedné. Ale existuje jenom jedna nekonečná spočetná mohutnost. Alef 0 takže je výsledek v našem případě stále ale v nula. Už víme, že množinu všech přirozených čísel můžeme rozdělit na dvě množiny stejné mohutnosti, na lichá a sudá čísla. Můžeme však pokračovat a rozdělit sudá čísla podle dělitelnosti čtyřmi. Následně můžeme čísla dělitelná čtyřmi rozdělit podle dělitelnosti osmi a tak dál. Tím nakonec sestavíme nekonečnou tabulku přirozených čísel. Každé číslo se v této tabulce vyskytuje přesně jednou, s výjimkou nuly, která zmizela někde v nekonečnu. Šířka každého řádku je přitom alef nula a máme zde alef nula řádků. To ukazuje, že i alef nula krát alef nula je alef nula. Obecněji můžeme říci, že sjednocení spočetně mnoha spočetných množin je stále spočetné. V tomhle případě můžeme dokonce popsat příslušné párování celku jednoduchým vzorečkem. Můžeme si všimnout, že čísla v prvním sloupečku jsou mocniny dvojky. 2 na 0, 2 na první, 2 na druhou, obecně 2 na r, tou, kde r je index řádku indexováno od 0. A podobně v prvním řádku máme samá lichá čísla, takže je můžeme vyjádřit jako 2c 1, kde c je index sloupečku. Ba co víc? Každé číslo v tabulce je součinem odpovídajících čísel v prvním sloupci a řádku. Tahle vlastnost je docela kouzelná. Můžete si zastavit video a rozmyslet si, proč tomu tak vlastně je. Takže, když na místo čísel zapíšeme jejich pozici v tabulce a přeuspořádáme je zpátky do přímky, dostáváme párování mezi dvojicemi RC a přirozenými čísly s výjimkou 0 dané vzorečkem 2 na RT krát 2C plus 1. Abychom to doladili k dokonalosti, zbývá párování posunout o 1 a pokrýt tak i tu chybějící nulu. Ne, že by nalezením přesného vzorečku bylo nutné, ale mi připadá pěkné, že takový jednoduchý vzoreček pro převádění dvojic na čísla existuje. Nemyslíte? Opět se na tuhle vlastnost podíváme na příkladu z běžné matematiky. Už víme, že mohutnost množiny celých čísel je ale v 0. Podobně máme ale v 0 celých čísel podělených dvěma, alef 0 celých čísel podělených třema a tak když všechny tyto množiny sjednotíme, bude výsledná množina docela plná. Zahrnuli jsme vlastně všechna racionální čísla. Každé číslo, tvaru, celé číslo děleno nenulové přirozené číslo se nacházelo v některém z řádků, takže je i ve výsledné množině. Takže i množina všech racionálních čísel má mohutnost ale v nula. A stejně jako předtím by ta mohutnost mohla být hypoteticky menší, protože se některá čísla sloučila. Ale i tak to musí být ale v nula, protože žádná menší nekonečná mohutnost není. Všechny tyhle příklady by mohly zanechat dojem, že je vlastně spočetné všechno. Ale pak by byla terminologie spočetnosti poněkud zbytečná, nepřijde vám? Ve skutečnosti existuje celá řada nespočetních kardinálních čísel a alef 0 je jenom první nekonečný kardinál, v žádném případě ne největší. Slavným příkladem nespočetné množiny je množina všech reálných čísel. I když přímka vypadá zcela zaplněná racionálními čísly, valená většina čísel v ní ve skutečnosti stále chybí. Ale reálná čísla jsou trochu technická tak si teď ukážeme jiný slavný příklad. Množina všech nekonečných posloupností jedniček a nul je nespočetná. V skutku, kdykoliv se pokusíme popádovat přirozená čísla s takovými posloupnostmi, můžeme následujícím způsobem najít posloupnost, kterou jsme opomněli. Podíváme se na cifry na uhlopříčce, tedy první cifra první posloupnosti, druhá cifra do druhé posloupnosti a tak dál a tuhle posloupnost invertujeme, tedy nahradíme nuly jedničkami a naopak. Taková posloupnost nemůže být v dosavadním seznamu, protože uhlopříčka blokuje úplně všechny řádky. A není to jediná chybějící posloupnost. To by nebyl až takový problém vzhledem k tomu, že alef 0 plus 1 je stále alef 0. Ale když tuto posloupnost přidáme, můžeme tímto způsobem najít zase jinou chybějící posloupnost. Ve skutečnosti je chybějících posloupností volná většina, nespočetné množství. Ukázaný postup, jak najít chybějící posloupnost, se nazývá kantorův diagonální argument. A v příští kapitole se na něj podíváme podrobněji. Stejně tak se můžete těšit na ty technické detaily související s mohutností reálných čísel spolu s dalším nástrojem, který dělá porovnávání nekonečných množin přehlednější. Kantor Bernsteinovu větu. Na schleb